jestli to není moc náročný na energii, jestli prostě se do toho moc nepokládám, jestli to není vyčerpávající. A v kontextu s tím, co tady visí na stěnách, tak jako mě přišlo, že vlastně ta energie má vždycky dva směry. A to propojování dílny, která je v vlně propojování vašich osobních prostor, kde tvoříte, s tím, že nakonec je to nějak propojené s tou nemocnicí, ale ta nemocnice už má jako nějaké zařízení, které je mimo ty ploty. Taková směsice toho, jak má asi psychiatrie budoucna vypadat. Že to nemá být my a oni uvnitř a venku, ale že má být to právě ten prostor, který se dokáže hodně přizpůsobit tomu, a co ten člověk právě v tu chvíli potřebuje. A v podstatě tady vlastně je 65 děl, protože je tady 22 básní, 22 omalovánek a 21 výšivek. A chtěla jsem poděkovat, že jste se všichni přišli podívat na moji vernisáž. Já jsem tak zapomněla, co jsem chtěla říct, že to vždycky zapomene. A že to je taková chodba zapomnění. A tak jsme si říkali, že to je pěkný název pro novou naši galerii, tady výstavní prostor. A já jsem i ráda, že je to takový spojení. To jste jich celý chodběr. A i venku, jsme na plotě. A v Altánu, všude. Spousněj se.